Listopad 1987. Důsledně se držíme původních představ. Jsme jimi doslova posedlí. Večery, které nemají konců, prohlásíme už předem za odepsané. Ještě však před usnutím, z malého okna pod kuchyní, zkontroluji světla města. Nic nemizí. Zatím. Seškrábaný obraz, do zvuk křiku, prsty přiložené na šedivou omítku, koberec točený v koutě. To mezi tím provodíme. Nikdy nebylo. Sklem chráníme sklo. Po omítce stoupá křik řidiče i navigace matek Ildesak. Kvasná zátka svátečního obstrojení. Dialog z výtahu. Kompotované plody snažení. Na dvoře za městem zabijíme zvíře. Poslední pohled vzhůru. První chlízdání krve. Nic nepřijde na zmar. Krájíme tmu, meleme ticho, prázdná střeva se plní. Zpátky ve městě pod křížením drátů a potrubí překřičet bezradnost. Návod k použití zůstal zapomenutý u výrobce. Ovládání je intuitivní. Plýtváme námi každý po svém. Kdy zhasínám, vidím oknem vylétat příležitosti. Zůstává otevřené, aby se lépe odvětral den z těl. Porozumění dosahujeme gestem. Je skladné, vměstná se mezi řeči. V čase je nepřenosné. V zásuvkách vrní společně svetry a kalhotky. Protokol tiše zaklapnutých dveří bez dalších not. Leštěné povrchy, nerezová těla, omyvatelnost nečistot a zápachu. Bez ozdob, ořez. Nehodí se místo a čas. K barvě pohovky, k hovoru. Objevit se tam. Nehodící se škrtáš, mezeru zalívá hluk. Po otevřené okno větrá podle úsporného algoritmu. Oblečení úhledně ložené přes židly. Setkání se nikdy nekoná. Rád bych ještě celou věc znovu projednal. Našel styčné plochy. Mezi námi pořád jde jen o detaily. Nadhodnota sedacích souprav. Pod nimi se kabely plazí, jasný obraz, čistý zvuk. V pokoji odpočíváš v těle, v rozpolcenosti, mezi zaslouženým klidem a nechutí. Kůže povoluje a znovu se napíná mnohé jazyky. Kde je jistota ve světě, který se mění náznakem, vzniká slovem. Odpoutat se od řeči, vysedět to řešení, vracet se není k čemu. No tak se koukejte, jak boháč křiví hubu. Prdelí, zpívejte. Až je o Kresku! Brzy jsme seženou od mozku celým šetí. Na lešení je už vidět jenom prázdnou hlavu. Dětičky si rozbalily svačinu a jedí a pacholek rozhazuje kousky mozku davu.
Najednou koukám, jsem tak blízko toho krámu, že se až leknu, jak na mě ta lepka valí oční důlky. To jsi ty, buržouste, říkám. Poznávám tvoji tlamu. Okrádal jsi mě. Jsem rád, že máš hlavu na dvě půlky. Koukejte, mašina se točí, hlava se rozkočí a mozek stříká z očí. No tak se koukejte, jak boháč křiví hubu. Prdelí, zpívejte. Až je otec. Švarcka. Na vozíku táhne ke svému domku schnilou zeleninu z trhu. Kavalkáda koček jí vybíhá v ústrety. Hladí je kosmatou rukou se zčernalými, ulámanými nechty. Na dálku je cítit kočičinou, když s vozítkem odpočívá u cesty. Skoro splyne se stínem skal náhodného kolem jdoucího, pokaždé k smrti vyleká, když ji spatří zahleno do černého plédu. Na hlavě potrhaný šátek, pod pasem řadu děravých, vějířovitých suknic, pod nimi se mihnou stará vojenská bagančata. Švarcka. Kdysi stepilá kráska a pícha vesnice. Nesmradlavá, bídná žena, jejíž krhavé oči kde koho uhranou. No to je i německy, ale to jako už tady ne. Inkomotal. No a to je taková báseň, to jsem věnoval taky holkám ze Zdrávky, takovým těm buchtám, jak říkám, Smolnice Smolná. Podle staré receptury, jak nalákat milence jediného na věky věků, jsem si vytrhla několik chlupů spod paží. Usušila je, na prášek namlela a do buchet zatekla. Ale když se mi dala chladit na okno, místo milence sežral náš flekatej pes. A teď za mnou chodí s vyplazeným jazykem sem a tam, kam se hnumě sleduje těma svýma ořechovýma očima, dokonce i po žebříku na sedík vyles. S tím svým stopořeným klacíkem, ostruhaným jak tesařská tuška, rudě čárá do fialový tmy. No řekněte, nemám já pech. Sekiry. Hlavatka, širočina, pobíječka, dlabatka. Rovná i oblá teslice, křížovka. Poříz, rovný a křivý. Půlkulatá dláta, paličky a různé nebozezy. Pily, dvoumužná, zvaná ušatka, vydutá břichatka a další menší pily rozvodové. Hoblíky. Hladík, macek, perkař.